Konnichiwa, mina uhry z Fora Ole Memory Diffrag. Máme tu po nějaký době skautík, který se jmenuje, vlevo nahoře máte název, jak se jmenuje. A tento skaut už je další dobu, myslím celý měsíc, byly zde zas eventy různé, kde tyhle ty dvě postavy, kde je, vidíte postavu Kirita a Asuny, která byla ve anime sérii Sora Online Alistation, a Kirita, který byl ve Sora Online druhé sérii. Anime, v manze nevím, jak je to je částí, podle mě anime bych to asi nějak pícnul, ale nevím, jak to tam je. Ale tu Asunu vypadá už tím Sora Online Alistation vypadá dobře, bylo hned v té době, když ten díl vyšel a byla tam v téhle podobě hodně na skupina obrázku, jak vypadá. Vypadá skvěle. No, v této hře byla taky přidána až teprve teď, myslím, do té doby tu nebyla. A jak říkám, tyto postavy měly výhodu v různých zase eventech, kdy dávali body navíc a kde jste mohli získat medaile, ze které jste mohli získat nějakou postavu, která byla tematická tady těm dvou. Bohužel to se mi nepodařilo, ale to bude v dalším videu, neboť určitě zase bude video na ten Medal Scout, jakou postavu tam třeba mohl získat. V dnešním videu jenom tento skautík, dám jenom 125 Memory Diamonds, i když jich mám tolik, ale šetřím si dám další, nebo se blíží letní postavy, letní Asuna a tak, takže nechci všechno utrácet. Takže jenom tenhle ten jeden multi scout na tyto postavy. A žádná animace tam pěkně nebyla, doufám, že ani zvuk teď bude trochu možná jinačí, protože v pokoji nic nemám. Měl jsem menší přestavbu a pokoje, ano, vybavu pokoje, takže nemám to dodělané, takže tak. A neměl bych opakovat na to samé slovo. Neboť potom to zní divně v tom videu. Já to skipnu. A nedostal jsem ani jednu z těch postav, ani Kirita, ani tu Asunu. To neznamená, že se mi někdy ji nepodaří získat, jak už Kirita nebo Asunu. Měl jsem smůlu, ten jeden multi scout vám prostě nezaručí, že tu postavu dostanete. Některých v těch scoutech mám štěstí, teď zrovna zase jsem neměl. Jo, tady ty ještě tam jsou, nebo tady jsou další Sinon a Silica. Ale bohužel, teď už by to bylo 250 memory diamonds, nechci to utracet, teď jsou to nějaké weapons scouty, ale říkám, bude letní scout, nebude Asuna, zase bude dál scout, bude, ale to všechno postupně a v nejbližší době uvidíte tyto videa, ale tento scout se mi nepodařil, ti z vás, co zkoušeli tento scout, tak určitě napište, jestli jste dostali buď Asunu, nebo tohoto, nebo Kirita, nebo jestli jste začali weapons scout pro ně, můžete napsat, nebo jestli jste dostali úplně jinou postavu, nebo jste scoutů, kromě toho, že můžete dostat ty dvě, co tu jsou, tak můžete dostat i jiné postavy. A určitě se nezapomeňte pochlubit. No a to by bylo z dnešního videa z SSO Memory Diffrag. Já se s vámi loučím a do videí, čau. Sabine.